budu ti vylepšovat. Ne, já jsem to jako třeba na pětku, že bych ti to vylepšil. Co mu dali? Tak počkej mám. Co takovou třeba, nevím, přihlásku mám všech povědět? Teďka buď sem přibližně, vzniká bod B s čarou a B s čarou a tím pádem tady je to místo, kde se odrazí a odrazí se do bodu B. Tak tady je také úhel beta. Tím pádem úhel dopadu zde alfa, úhel ke kolonici, k tomu se ještě vrátím, je stejný jak No, mám příkaz od tvojí mamky, takže musím. Jo, ať já si teď nerozumím. Tak, na začátku... Já nevím, co to má. Tady to rozsvítí žárovku, to vidím. Když to ale už na začátku, jestli ta žárovka stíhne rozsvítit. Aha, ještě se to. Tak zase to zkušká, až bude jdou. Takže než to zase to. Tak, to dolejí máme. Tak ty to máš. Já se tak ty to jde nahoru. Tak a můžem testovat zvuky, co tam je za nejlepší zvuky. No tak si jednou je to už zapojit? To se tady nebude. To je i trojka se sepla. To je jiný příběh. Víte, že se to jako... Teďka čeká, až se... Takže tak... Ale jinak to funguje. We will change the program. So today I am not teaching it. Mika is teaching. Miss. No, I didn't. How often do you watch TV? I watch TV once a week. But how often do you watch TV? I watch TV. Japan. Twice a week. I have already seen. There is a double page on Star Wars pages. No, 6 and 7. Apprentice. Okay, so you will need these words and it's much better watching than looking at the magazine. Okay.
Star Wars 5 and 6, and then number 5. Well, number 1. People don't know why George Lucas began involved in the Rebels Alliance, which opposes the God. The correct answers. You saw all the information in the presentation. For the second. What is the weapon used by Jedi? In the movies it's called the lightsaber. Okay, fine. And you saw it, what it looked like, it was that green. Ah, and there are those